koukej se na to, Martinko, a trefte na to. Mějšil, ty stáháš ho jenom za mějšil. Jo, nesmíš ho dát za mějšil, to by bylo se mějšil roku. A Martino, pauza. Vykluž ho a konec. Trochu, nehýbej a teď si normálně do toho nastále. Tak. Bezvadný Tomiku, pauza, padla, jdeme domů.